Ahoj, tak já jsem dneska k obědu dělala vepřovou pečení s opečeným bramborem a se špinátem a použila jsem pečící sondu. Jdeme na to! Takže já tady mám připravenou vepřovou pečení, kterou mám omytou a vysušenou. Tady mám připravený provázek, sůl, pepř, a zapékací misku. Nedílnou součástí je určitě i sonda, takže sondu už mám taky nachystanou. Masíčko si tedy ze všech stran osolím. Opepřím. Vždycky to tam trošičku jako zapracuju, vtlačím. A teď si to vlastně tu pečení svážu, aby mi zůstala taková jako šťavnatá uvnitř. A když ji mám takhle krásně smázanou, tak už si ji dám takhle do zapékací misky, kde dám trošku vody. Zapíchnu si jehlu. Tak, já si ještě v manuálu najdu, nakolik by jsem měla nastavit vlastně to pečení samotný. Zjistila jsem, že pokud chci vepřovou pečení péct a nechci jí mít žádnou středně propečenou, chci jí mít pořádně propečenou, tak 88 stupňů mám mít a teplotu trouby jsem nastavila na 200 stupňů. Takže to tam mám nastavený. Teď vlastně mi to ukazuje, že uvnitř masa je 14 stupňů. No a pak mi to snad ukazovalo kolem 3/4 hodinky, že by se to mělo péct. Tak, já si připravím takhle citron. Citron mám omytý teplou vodou a vlastně osušený. 2 stroužky česneku. A teď si oloupu škrabkou na brambory ten citron. Citronovou kůru si dám stranou. Tak, pak si dáme citronovou kůru stranou, nakrájíme si ty 2 česneky, které tam máme připravený, na proužky, nebo plátky. Tak, zase dáme stranou, citron si celý vymačkáme, takže šťáva z jednoho citronu. Přelejeme do mističky, přidáme tak asi 2 lžíce olivového oleje, zamícháme lžičkou, aby to bylo promíchané, a přidáme česnek a tu kůru vlastně. Všechno to hezky promícháme.
přidáme k masíčku. Strašně krásně to vonilo. Ten citron je úplně, no prostě úžasný. Česnek taky, jak se to tam prostě začalo v té troubě uvolňovat, tak to bylo úplně super. Takže si s masíčkem si vyjedeme a přidáme si tam takhle do toho, tady tu naší vzniklou směs. Dávám to schválně okolo, protože nechci, aby mi to zůstalo na tom mase a vlastně se mi to tam jako přismahlo. Prostě nechci, chci to mít jenom v té vodičce. Zase přidám ještě trošku vody a zavřu tedy do trouby. Tak, tady mě vlastně trouba ještě ukazuje, že nějakých 41 minut, že by to 42, po tom, co jsem ji otevřela, by to mělo ještě péct. Ona vlastně, ta sonda to vyhodnotí, jak dlouho se to bude péct podle toho, podle té teploty toho masa uvnitř. Tak a tady já už mám vlastně oškrábaný brambory, připravený v tlakovém hrnci, že si je uvařím. Tak a tady jdu ještě zkontrolovat masíčko mezi tím pečením a chtěla jsem ho polejt tou šťávičkou, když už vlastně v tom teple se nám rozvinul jak ten česnek, tak vlastně ten citron. Takže si to takhle krásně poleju. Tak ještě mi zbývá necelých 30 minut. Tak a já si zatím nachystám tady tenhle ten baby špenát, který si teda vysypu ze sáčku a opláchnu si ho, aby byl nachystaný pro další zpracování. Nechám ho lehce okapat. Tak a tady já už si krájím vlastně česnek a cibuli. Když si to nakrájím, dám si to na pánvičku, tam to lehce spěním na olivovém oleji. Ty špičky z těch cibulek dávám pryč, abych je tam neměla, abych tam měla jenom tu jemnou cibulku. Tak, trošku olivového oleje, dám to na pánev. Trošku to nechám spěnit, jak mi to začne zlátnout vlastně ta cibulka, tak tam přidám ten špenát umytý, který mám nachystaný. Ten se mi tou teplotou vlastně zredukuje na menší. Trošku osolím. A zaleju šlehačkou. Přivedu k varu, trošku to povařím a vlastně nechám, mám to připravený potom už jako přílohu. Co tam ještě můžete potom přidat, tak vlastně tu šťávu z toho masíčka. Tu jsem tam trošku dala na dochucení. Tak a tady já už mám vlastně připravený libeček, šnitlík a kudrnatou petrželku, kterou potom použiju vlastně jako ozdobu na brambory. Takže tady si je vlastně už si to nakrájím. Ještě vybírám poslední kousek, co tam nemá co dělat. Tak, všechno si to najemno nakrájím a pak vlastně s tím budu zdobit ty brambory. Tak a tady já už si vlastně vyndávám teda masíčko, který nechám chvilku odpočinout. Vyndám si tu sondu, vyndám si ho vlastně z toho z pekáčku a nechám ho chvilinku na tom prkínku vlastně odpočinout. Tak, takhle jsem ho nechala nějaký 4 hodinky a pak vlastně si nakrájím teda ty plátky. Tak a
A mezi tím, co mi masíčko odpočívá, tak jsem si dala ty uvařené brambory do trouby na 300 stupňů a dala jsem je tam na grill. To znamená, že už je mám opečený, teď už si tady jenom masíčko teda nakrájím na plátky, krásně se krájí. Tak, už to mám opravdu všechno a teď už budu teda nandavat. Takže pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, odběr, sdílejte, mějte se krásně a já se budu těšit u dalšího receptu. Ahoj!